No ještě pohleď. Pomaličku, ale. Pomaličku, tak. Pojď trošku. Hodný, že? S káčkem. No, nesmíš ho brát v runku, víš? Taky no. Že se ho hodí. Ne, my jsou ještě malinkatí. Jenom ho pohleď, tak je hodnej, že? Líčí mi ten zán. Líčí mi ten mabavu. Ten černý se ti líbí? Jo, ten je nesmí. A ten Pomalu. je, a ten Pomalu. Veroniko, pomalu.